přibližně jakou dobu trénujete, jak to zatím hodnotíš? Tak nevidím žádný problém, jde nám to, vidím, že jsme se všichni zlepšili. Zatím to hodnotím dobře. Je to od té pauzy, to je úplně co jiného a zase můžeme, jsem tady zase s klukama, jsme spolu a trénujeme a je to úplně něco jiného než na ledě. Čemu se trénink věnujete a jak to vlastně probíhá? Tak věnujeme se hlavně zvýšení fyzické kondice, takže zesílení nohou, zesílení středu těla, trošku i vršek těla, ale hlavně ty nohy, hlavně zesílení nohou. Většinou různý cviky, kliky, dřepy, lasery, na konci většinou i nikdy něco hrajem, ale jinak to je většinou o tom cvičení. Jak se liší váš trénink v tělocvičně, na koupališti anebo na ploše? V tělocvičně máme tréninky hodně o crossfitu, takže je to hodně kardio. Když jsme na koupališti, tak se běháme třeba dálky, abychom zvýšili vytrvalost a na ploše posilujeme s vlastním tělem.